Takže čau všichni, zdravím vás u... Zdravím vás u dalšího videa. Dneska je to tady takový trošičku speciální, udělal jsem si to speciálně. Normálně jsou to noční stolky, ale já jsem si je spojil do sebe. A dneska jsem tady na ně vystavil figurky, vy už je vidíte v detailu. Na podstavci jsou ty, které jsou už dávno hodnoceny. Vlastně, pardon, ještě tadyhle je Black Widow pod podstavcem a ta je samozřejmě už taky hodnocena. Tak já ji dám na něj. Pod podstavcem jsou ty, které jsou ještě nehodnocené, to znamená Daredevil, Black Panther, Octopus a Cable. No a tady přímo přede mnou jsou ty, které dneska budu hodnotit. Rovnou vám řeknu, že figurka Lokiho je velmi křehká. Ještě teď mám v ruce odlepidla, protože se mi urval jeden z těch rohů. Ale jinak zatím se mi s žádnou jinou, myslím, nic nestalo. A doufám, že ani nestane. Každopádně uchovávám si je tady v krabičkách, takže já myslím, že pokud jsme ready, tak jdeme na to. Je to tady, mám tady 4 figurky, které si dneska vemu do parády, ale ještě předtím bych rád pozdravil svého věrného fanouška Lukyho Nikla, který mě vlastně donutil, abych tohle video natočil a vydal co nejdřív, takže Luky, snad se ti bude líbit a doufám, že se budeš těšit i na další. Pokud ještě nemáš odběr, nebo vy ostatní, hoďte ho tam, hoďte like, komentář, budu za to moc rád. A jdeme na to. Už beru do ruky figurku Lokiho. Beru ji opravdu opatrně, protože je opravdu křehká. Každopádně, co se mi na ní líbí ze začátku, že je pestrobarevná. Když jí dáte takhle nad tu sbírku, tak tam prostě nádherně svítí. Většina těch figurek má na sobě třeba červenou barvu. Na tom podstavci to vidíte hodně červeně, jo? Kor na tu kameru je to prostě, ta červená je hodně výrazná. A tady ta žlutá, žluto-zelená je prostě krásně svítivá a krásně barevná. Loki je samozřejmě udělaný podle komiksu, tak jako většina těch figurek. Ale mezi námi nemusel bych ho mít úplně ve sbírce. Ještě se musím omluvit. Pokud náhodou uslyšíte divný zvuky nebo skřehotání, pískání, šumění křídel. Máme nový papoušky, jmenují se Aga Pornis, takže ty za to můžou, jo, ne já, ale snažím se, aby bylo všechno ve videu slyšet. Loki. Loki jako postava je velmi zvláštní. Vlastně v podstatě nikdy nebyl podle mě úplně záporák a nikdy ani kladěz. Je to opravdu zvláštní postava, kterou já jsem si třeba oblíbil až po několikátým zhlídnutí Thora Temný svět, nebo dokonce možná až v Ragnaroku. Prostě Loki mi nikdy úplně k srdci nepřirost, ale docela mě baví teďko spekulace o tom, jestli vlastně v Avengers Infinity War umřel nebo neumřel. No jo. Na to jsem málem zapomněl. Samozřejmě, že jsem v Marvelovským dneska. Ale už mi docházejí nápady, nemám tolik triček marvelovských. Takže budu muset zase zajít někam, nebo si něco objednat, nějaký marvelovský trička. Ale Kapitána Ameriku už jsem dlouho nepoužil, co? Když jsme u Kapitána Ameriky, přejdeme na jeho záporáka Red Skulla. Red Skull je hned 9. číslo a ten jako figurka se mi strašně líbí. Byl dost hustej, jakože dost zlej, ale prostě ne tak výrazný, ne tak upamatovatelný, nevím, jestli si úplně rozumíme, ale jestli jo, tak myslím, že tušíte, jak to myslím. Líbil se mi v Infinity War, hrozně mě překvapilo, že tam byl, i když o tom už byly předtím nějaký spekulace, ale teďko funguje ještě teorie, že Red Skull je vlastně volný, takže pokud by náhodou se osvobodil z té určité planety, na který se objevil v Infinity War, tak by se ještě mohl objevit a ještě něco trošičku zamotat, trošku něco dokázat. V kreslených Avengerech, pokud jste je někdy sledovali, já jo, tak v nich byl docela výraznou zápornou postavou. Jako figurka je opravdu skvělej, má krásně udělané ty zbraně, takový poměrně detailní, ačkoliv to nejsou vyloženě zbraně, které byste si dali k jakýmkoliv jiným figurkám. Plášť má dokonalej, barvy jsou skvělý, lebka je trošičku taková srandovní, ale to už uvidíte v detailu. Ale já jsem spokojený, mně se Red Skull naprosto líbí a chtěl jsem ho, byl součástí ještě mýho předplatného a opravdu mě potěšil.
takže to by byl Recka. Já teď nevím, kam je mám dávat, když tady jsou nezhodnocený, tady jsou zhodnocený, ale na podstavec už se to nevejde, takže nechávám je takhle vepředu. A rovnou to vemu, ať nezakrývají Ghost Ridera. Ghost Rider je moje hrozně oblíbená postava a tady se přiznám, je opravdu dost srandovně nakreslený. Kromě vlastně hlavy je všechno skvělý, takže když byste si ho vzali takhle, tak si řeknete, ježiši jo, to je nějaká fakt bombová figurka. A pak si odkrajete ze zadu hlavu, vypadá jak Maggie Simpsonová a odkrajete si nakreslenou lebku a vlastně se musíte smát, není to, že už tak úplně dokonale nakreslený, jako byl třeba první Spider-Man. Když to s tím porovnám, tak je to opravdu rozdíl. Ale jako postava Ghost Ridera je fakt skvělá. Líbí se mi, že řetěz, který vlastně má kolem sebe, není jenom nakreslený zase na tom, na té bundě kožený, ale opravdu je to takovej menší řetízek. Já doufám, že se mi ho nepodaří urvat. Ghost Rider je skvělej. Myslím si, že i film. Doufám, že Ghost Ridera třeba ještě někdy v Marvel univerzu uvidíme, ale těžko říct. I když zase jsem fakt rád, že ho hodili do té série figurek. Vlastně možná, i kdybych ho čekal, tak rozhodně ne tak brzo. Byl hned 10. číslo. Teď kapku přeskočíme, protože se budeme věnovat už číslu nejnovějšímu zatím 22. A já než ještě vemu do ruky figurku, kterou byste tady celou dobu měli možnost vidět, tak vemu tenhle ten časopis, který byl tak trošičku mimo, takže pojďme se na něj podívat, vždycky hodnotím u té figurky, když ji mám novou, nejdřív časopis. A tenhle ten na první pohled nezaujme, jo? Není to nic moc, každopádně zase nutno připomenout, Hawkeye je podle komiksový verze, takže je fialovej, není to vyloženě filmovej Hawkeye. Tady je, jo, hele, super, to jsem fakt rád, tady je nakreslený i z té filmové verze. Teda aspoň podobně. A to je super. To je fakt super. To jsem rád, že to takhle hodí do toho časáku. A tady máme plagát, který teda vypadá poměrně dobře. Podívejte se na něj. Na schválně koukejte se mnou, koho tam vlastně vidíme. Je tam teda samozřejmě Hawkeye, Scarlet Witch. Scarlet Witch vidíte vůbec, ani nevím, jestli v této série legendární Marvel kolekce figurek vyjde. Ale jestli jo, tak určitě budu mít zájem. Myslím, že Wasp, protože Wasp vlastně byla jednou ze zakladatelek Avengers, ona vlastně vymyslela vůbec název Avengers, což se nám teda ve filmovém univerzu moc neukázalo, ani neukáže. Bude následovat Jean Greyová jako Phoenix a tu samozřejmě mám strašně rád z X-Menů, těším se, až vyjde další film, X-Men Dark Phoenix. A doufám, že to bude brzo, on vlastně už měl někdy vyjít a pak to zase posunuli. Ale myslím si, že až vyjde, takže to bude super. Ale Jean Greyovou jako figurku úplně asi nebudu potřebovat, takže pokud byste ji chtěli zhodnotit, tak musíte asi, nebo ji chtěli zhodnocenou, tak asi musíte na jiný kanál, tady asi se neobjeví. No. A teď už Hawkeye. Hawkeye jako figurka je naprosto skvělý. Úplně jsem prostě koukal, když jsem si ho kupoval na stáncích, protože už nemám předplatný, to víte. Jediná škoda, co je, takže vlastně mu neudělali tětivu u luku. Tětiva je takový to, čím se to napíná, ten luk, jo? To je škoda, ale zase je pravda, že by to bylo dost složitý na udělání, no. Ale líbí se mi jeho postoj, že vlastně neudělali ho jenom tak obyčejně, prostě stojícího, ale udělali ho v jakýmsi pohybu, že prostě si šahá pro ty šípy. A to je prostě podle mě naprosto skvělý. Barevně je skvěle udělaný a vlastně já jako mám to štěstí, že se jim povedl nakreslit opravdu i ten v obličej. Povedl se jim se vším všudy, o čemu teda trošičku šilhaj, ale i tak vypadá fakt skvěle. Viděli jste ho v detailu a já doufám, že jsem k němu řekl všecko podstatný. Jo, ale je to vlastně v podstatě jedna z těch větších, jo, figurek. Zatím největší podle mě je Doctor Strange, takže máme to zhodnocený. Já nevím, co bych k tomu ještě dodal, tady jsem si napsal poznámky, blablabla, Ghost Rider, blablabla, Red Skull, dobrý. Já myslím, že tohle jsme všechno splnili a teď už nezbývá než říct, abyste se těšili na další video. Dejte si odběr a ono vám neunikne. Jo, a ještě se musím pochlubit, ne. Tohle je autogram, který vám ukážu v tom dalším videu, takže těším se na vás. Čau.